Ahoj. Vítejte u dalšího vlogisku. Vlogisku. Halo, no, it's not for German. No, it's better. Takže jedeme dneska na... I'm gonna say it in Czech and you're gonna say it in English, okay? I don't know what are you saying. Oh, yeah. About our plans today. Our plans today, we are on a trip on the island. Where are we going? We don't know, you know, we don't know. Takže se uvidí asi po 7 měsících s Wendy. A ona tady totiž taky teďka pracuje, to je nejlepší kamarádka z Česka. A myslím, no, takže jedeme všichni společně na celým přitem na trip kolem ostrova, protože máme volno. It's super weird that you don't know what I'm talking about. Of course, no, I don't know what are you saying. But I'm gonna say it in Spanish, you don't know. Say it. Vlogisku. No, this is Czech. Vlog. Hoy vamos a hacer un viaje por la isla. Pero no sabemos dónde vamos, así que vamos a descubrirlo. Koukejte. Jak je to hezký. Outfit check. Trousers from sale. Top from sale. And shoes, I don't know. Nice. And your sunglasses. From I don't know where they are. I have my sunglasses. From? Pepco. You don't have it, I think, here. No. From Your Pepco? top is from? Oh, H&M. H&M, okay. H&M. This is also H&M. And this is here from the Indians. From the Indiana shop. And this is from the hotel. 10 euros, but I have it for free. So you do. You can say hi to my vlog. Hello. Hello. No, hello, no. It's not for German. Okay. Ahoy. Oh, you can do taste test. Yes. Yummy, yummy. Yummy. Do you like it? 6%. Love it. Jo, jsem trošku zapomněla, no, nevadí. A tak máš pořád kafe. Wendy. Tío. Oh wait, I forgot my bag. Oh wait. Now it's better. Wow. It's good. Here or? No, that is right. Okay. Jsme v Koralechu. Koralensku. Koralensku. Koralechu. Korale... Everything in Czech finish in Czechku, so Koralensku. Welcome school, welcome. Koralensku. Now the people gonna think it's really called Koralensko. Morjable. Morjable, what the fuck? Morjable. Morjabelsku. Morjable, okay. Ahoj, už jsme v tom, v Koralechu. Wendy, pojď se mnou vlogovat, tady nechci. Tak. Náš YouTube kanál, počkej. Ano. Tohle je Wendy. Já jsem Wendy. Tohle je Andy. Tohle je Kristýna. Wendy, Andy, Kristýna. A jdeme na procházku. Tam je Lobos.
Vidíte Lobos? No. You know the fish. Sergej Barakuda. Fishes. Kapra. Za 2 týdny ho zežeru na Vánoce. Cheers! Je to dobrý? Já mám banana toffee. Yeah. How it is? Mňam. Mňam? To fakt jak banán, prostě banán. Mňam. A dulce de leche. It's looking good. And you? Pistachio? Dulce de leche. Davante zmrzliněta. Yummy, yummy, yummy. 7,5 z 10. Protože vždycky je prostor pro zlepšení. And it's so big. Ale hop. What? Wow, but this one is so pretty. Ano, a tahle, to je fakt pěkná. Kupuj. Kristýna Kurbína pizza. Haló. Kristýno, co chceš? Ty jsi krava. Kráva z kravu. 42 euro, Chris. 42 euro. 42 euros. Jsou velice důležitě s tou hoptaškou. Krávu mám. Krava. Ty jsi krava. Kráva. This is Mona Lisa. It's me, it's Mona Lisa. Čabelisa. Čabelisa. Jdeme teď na Duny. Bessie de Freddy. You know what it is? Strawberry kiss. Ano. You didn't know, Chris. Bessie de Fresi. Españolka, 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 ne. Españolka, kravo. A víš, co to je jahodová pusinka? Pusinka? Jahodová. Rosa pepina? No, rosa pepina. Jahodová pusinka. Pusinka? Pusinka. Jahodová pusinka. Bessie de Fresi. Bessie de Freddy. Oh, it's hot, Chris. Why are you drinking this? It's cold. It's hot, man. Víte, jak to chutná, jak voda se šťavou a ona to má ráda a chutná to prostě, jak když si dáte na výletě vodu se šťavou do flašky. It's very cheap drink. And you? Babuška. Kartoffeln. Jsme v Cotillo. Welcome to El Cotillo. Wow. What the... To je drahý, ale Dáš si? daj si pít. Výhodné balení. 3 Orea za 2,95 euro. Oshi. Chocolate. Oši? Kaskio kwasinki sigenga wanjana. Wanji. Blanco. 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 Chocolate blanco. Chocolate. Bílá čokoláda. Bilara chocolate. Chocolata blancisca kwasinki.
Tjänskon tjänsinsko. Do a taste test. Kinder Bueno tjänskan. Kotikensko. Zkus to už. Už to zkus. Try it. Ja. Už to zkus, no. A jaké to je? Ukaž? Kolik z 10? Kolik z 10? Kolik? Ja, you try. How much from 10? 100. Oh. Why you never told me it's that good? It's not much. It's my town. Kreta sunset. And this is so nice. A tady jsou takové restaurace. Tady taky je nějaká. Vypadá hezky, koukejte. Sunset. Babka zvědavá. Besi de fresa. Jdeme teď nakupovat. Protože máme Secret Santu na hotelu. Já a Chris máme Secret Santu a musíme koupit dárek. Super. Oh my god, I was here yesterday. Oj, kolito. Tady mají Vánoce. Vánoce přicházejí. Zpívejme, přátelé, po roce Vánoce. Imever. Voy camino de Belén. Ahoj. Jdeme. Vypadá, že to není ani záchod. Ahoj. Jsem Hovínko. Ahoj. Hovínko. Je ti zima? Ano. Proto si dáváš ten svétr? Celebrita? Takže byli jsme v obchodním centru nakupovat dárek. Ano. Co mám s tím foťákem? A potom jsme už unavení, chtěli jsme jít do indické restaurace, vedle do města, ale už pan řidič je unaven, což chápu, a je to pan řidič, takže musíme dle něho řídit. Takže McDonald's je taky cesta. To je zdravé teda. To je teda zdravé. Můžeme dovolit. No, ty si to můžeš dovolit. Já ne, ale... Depende.
Nepindej. Nepinduj tady. By the way, 4 roky zpátky. Ale i přesto technologie, kurde, já jsem z toho brici. Want me like I want you, baby. I need you. Oh my god. Apate, apate. Apate, apate. Oh, step bro, come on. Forgot about the vlog. Gonna be on YouTube. Her face in the background. But you what? Welcome. Oh well, I have my Alcoholic girl. wow. Hi, Lupi. Ahoj. Jsme tady a byli jsme v baru. Ahoj. Ay, Lupita, Titi, dame cinturita. Dame cinturita. You're gonna be famous. Famous. Aj. You're gonna be famous. A jdeme zpátky domů. That's all I know. He's saying a fucking vlog. I don't know how to act in a vlog. Like this. I never Just put your pants down. No, Dory, they're gonna block my channel. Oh můj bože. Oh, I can see your ass. I can see your ass. Kristina, oni jsou pitomí. On is stop for the meeting. Jsou pitomí. Your light is so. Vy jste krávy, fakt. Vy jste krávy, to není možné. Vy jste krávy. Hoppe, hoppe, rajta, venne. No, it was Christina. Okay. I don't know which way I did it, but I probably did it. Oh, be careful. It's pee. To Sabadu, Brazil. Tady ten hotel vždycky smrdí jako hovna. Že jo? Vale. Jako hovna. Smrdí to jako hovna. What? Smrdí to? Smartino. Jako hovna. Jako hovna. Dory, right? Jako hovna. Jako hovna. Jako hovna! Jdeme takhle do hotelku, už tam ho máme v dálce. Vidíte? Tohle není náš. Tam. Jo, Dory říká, pojede on the vlog, ale tohle je nádherné. Okay, it's not looking so good on the video, but no. It's super cute. The lights in the wow. Wow. But our hotel doesn't have nothing from the outside, but inside it's like shining bulb. Yeah. What I did with it? Oh, your ass. Oh, shake it. Takže včera jsem na vás trošku zapomněla, ale pak jsme šli prostě jenom domů. Osprchovali jsme se, blablabla, šli jsme spát a dneska jsem prostě jenom trochu poklidila a teďka přišel jakoby od nás Timo, že si nechci jít s něma na Sotavento, což je taková jakoby pláž, kde máte jakoby takhle písečný proužek a ten oceán, jak se přelívá, tak to tam tvoří takovou lagunu, takže vás vezmu s sebou. Ale asi nebudu moc mluvit, spíš budete mít takové aesthetic záběry, protože s náma jde i jeden host a je to takové chápete. Takže
No, takže je to úplně na pytel, protože ono tady bývá vždycky ta laguna, ale prostě teďka je ta voda jenom tady, že jo, prostě. A je to na pytel, protože je zataženo, tak to vypadá i na tom fotě, že je to šedé, nevím proč. Přitom tady má ten oceán jako nádhernou barvu, kluci. To dělat photoshoot. No. A tady takhle, já nevím, jak se tomu nadává tady těm hovnům, ale tak no, takže já tady chilluju na dušníku, protože dneska není úplně můj photoshoot day, takže tak a je zimka docela upřímně dneska. Mám tady písek. No, dneska je upřímně docela zimka. Si třeba jít písek. Já se z nich poseru. Ahoj, ahoj. Já jsem na vás včera, to má nějaké špinavé to zrcadlo. Já jsem na vás včera upřímně zapomněla, ale jediné, co jsem dělala, takže jsem uklízela, pak jsem se dívala, jsem na TikToku, dívala jsem se na vánoční film a dívala jsem se na nechty, ale byla jsem úplně mrtvá, takže jsem nic natočila a dneska pracuju, takže taky to nebude nic moc extra zajímavého. Můžu vám teoreticky ukázat, jak to probíhá, když pracuju. Takže 10:15 musíme být jakoby v Yellow House, to je takový žlutý domeček, taková naše backstage. Teď tady někdo jde zrovna, protože musíme být v tom Yellow House a každý den musí někdo z nás pro laptop a klíče na recepci, dneska jsem se já. A teďka se točím teda. No, já jsem dneska v Kids Pubu, ale vzhledem tomu, že nemáme děti, tak to vždycky otevřeme na 15 minut, čekáme, jestli někdo přijde. A když ne, tak teďka jsme dělali Vánoce, ale teďka už to máme všechno hotové, takže se připojím potom k jak se jmenuje? K programu pro, chápete, venku, pro dospělé. Takže tak, a myslím, že dneska dám volejbal, můj oblíbený. Takže vám tady trošku ukážu, jak to tady vypadá. Tady je vrchní bazén, ten je vyhřívaný, no jako neúplně, ale to je trošku víc vyhřívanější než ten dole. Tady máme hotel takhle dokola. A tam máme ten Yellow House. Kde je? Tam. Oběd. Show us what you have. I'll show you the game that I would do with the clients in Mallorca. What's this country? Disgusting. Oh, no. There's that boy. It's gonna be in the vlog. Jdeme na večeři do města. Outfit check. Oh, me? Ahoj! Yeah. Outfit check. Nice. Outfit check. Takhle je to dostačující. A jdeme na večeři do města. Do města. Doggy style. Tak se do města. Doggy style is the same. Do města. Doggy style. Do města nejdeme dělat doggy style. Tuki. Con mi burrito vamos a ver a Jezus. Jaj! Dáme si do nosu? Ano? No každopádně jdeme na večeři do města, protože tady je to shit. Je to, už mi to nechutná. This was fast. Dory, say something. No, I don't want. Oh, so why? I turn it on just because of you. Okay. Do you want to see a hole? We are going like a big family. It's a hole. Oh my god. Because you are pooping so much, of course. Wow. But
Oh, the sunset. Oh, why it's yellow and it's white, and your flower in your hair. You are Hawaii girl. Hawaiian, no Hawaiian. Yeah, of course. You're gonna get so many. Everybody in Czech is gonna know. What's special? And the black sip of the good. What's special about it? About what? Mix it. About It's like salko, what's salco? condensed milk. Oh, nice. Cake white. And what's the name? Oj. They don't have salco. Všichni máme to stejné. So great. Do taste. Taste test. You didn't know you were recording that. I had it like this on your face. Do a taste test. How much points you give the hamburger? But like analyze it as a professional. Oh my god, Julie, Like porn. they cannot. It's good? It's dripping. How much points? How much out of 10? A good solid 7. Okay. I actually want to go at like 9 up to the restaurant to eat some Mexican. Just chips at least. So how many points do you give the burger? Whoa. The potatoes. How many points do you give the burger, Chris? The wedges. I'm gonna go to the restaurant and get like Solid 7 as well. 7? 7. with my sauce. It's not the best one, but it's not the. And the fries? So what is the judgment? You like the burger? How is it the burger? Dori is pregnant. Okay, thank you. Put your hands up. How much? And then you go out and it's like, hey, are we drinking hot chocolate? Ano. 8 bodů. 8 bodů? Z 10. 8 bodů z 10. 8 bodů, Z 10. Oj, Chris, I need help. Oj. This is for secret son. You know the TikTok trend? I like my suitcase. Can you close? Oh. Yeah, I can try. Well, you are too big, I think. Wait, I need a card. I have a package, there is kukarač. Takže trošku jsem na vás opět zapomněla, ale tady jsme teďka dělali videodisco a měli jsme show. A teď musíme na zítra udělat tady, že máme zítra magic show. A můžeme, ještě jsme vyměnili plakát a můžeme jít, máme... A máme konec šichty a Kristýna dneska pořád prdí. Sej, no sej. Pořád prdím. Prdím hodně. A smrdím. It means like I'm farting a lot and I smell. I'm turtle. Are you caracola? Tortuga? Oh my god, you really look like tortuga. Can you hold it? Želva. Say želva. A tady máme takhle hotel. Tohle je mega pěkné na photoshoot, ale je to mega random, protože ten hotel je celý takový žluto divný. No, chápete. Haló? Je tam někdo? Takové máme hezké světilka tady, na každém patře. A dole ještě je teďka kapela, já vám to ukážu, jo?
Já už jsem mega unavená a už chci domů. Jdeme se podívat, jestli už se vyprali kostýmy na minidisko a nevím, jestli mě slyšíte. Jo, jinak tohle je mega škaredé. Podívejte na to zelené a modré, to je jak u Gypsy. Dívejte. Škaredé. Takže my jdeme teď do Treskopas, tam tak na drinčík. Outfit check. Ale jo, outfit check. Jacket from Sale. This is from Bershka. Zara, maybe, no? I don't know. No, Zara. No, Stradivarius, whatever. This from where? Oh, I forgot. You bought it like 1 week? Pull&Bear? Yeah. Pull&Bear. And Air Force from Look, China. but look. Socks. This is the best part of the outfit. Miguel. Mojito. Grinčík. Grinčík. Krásný grinčík. Udělej nám taste test. Dobré? Yummy. Bocadillo. Es una botella. Vaso entero. Ah, fui disgusting. We are gonna drag this. Arriba, abajo, al centro. Sexy movimiento. Bate, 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 chocolate. Chocolate. Hello again, tady od toho zrcadla. Chtěla jsem vám říct, že tady ten vlog prostě je takový hodně divný, hodně zmatený, zapomínám na něho trošku, protože prostě jak pracuju, nebo jak tady něco pořád děláme a tak je takové, chápete, takže na to docela zapomínám, takže to bude spíš takové mega random. Vyrušila mě tady teďka, kolegyňka, nevadí, ale prostě chápete, spíš tady užívám, mám tady posledních 9 dní asi nebo 10, tak to tady už spíš užívám, jako než abych tady myslela, že musím točit vlog, takže to bude tam mít spíš takový hodně jako random prostřih. Ale další videjka, až budu v Česku, budou lepší, slibuju, ale no nevadí, no, aspoň je to fakt jako mega random. Každopádně dneska mám day off a jedeme do Morochable, což je tady jako město kousek a jdeme se podívat něco, mám do obchodu, chceme jako počilovat na pláži, vidět zapat sluníčka, sajít si na jídlo, takže vás vezmu s sebou a večer máme takovou vánoční party od jakoby company, neumím mluvit. Prostě od toho řetězce těch hotelů, tak máme takovou vánoční party, všechny hotely tady z toho ostrova, co jsou pod tady tou jakoby značkou. Takže řekla bych rád, že vás vezmu s sebou, ale tam bude fakt milion lidí a manažeři a všichni, takže to bude takové, chápete, no. Kokito! Koky! What shoes? Normal shoes. Just because my feet are always cold. I have flippy floppy and socks. Vlog? Yes. Oh my god. They are huge. Wow. Is this a bathroom? What? Podívejte se, jak jsou obrovské. Oni jsou úplně velké. Chápete to, že mám fobii z ptáků? Takové hezké tady je. Vlogisek time. Koupila jsem si parfém, Dory si koupila parfém a pořád si k němu čuchá, jestli udělala dobře, ale byla asi jenom za 20 €, takže... I'm satisfied. Yeah.
A no, nakoupila jsem si moc věcí, udělám vám potom na pokoji haul, protože jsem to ani neplánovala, já jsem prostě chtěla skoupit jenom třeba jednu maličkost, ale omega, vy se posadete. Mňam. Es regnet. Es regnet. Yes, in Hungarian? Vale. Esik. Asik. Esik. Esik. Muy Prší. bien. Esik. Prší. Prší. Inček prší. Prší. You are gorgeous. Outfit check. Outfit check. Oh. Zara boy. Zara. Oh. Outfit check. A jste moc daleko, seru vás. I'm a model from Zara. Že jste moc daleko. Tak poběž, pojď. Já nemůžem, vy strašně jdete rychle. Pojď sem. Tak, outfit check. Oh. Oh. Pozrite, co to tu je? Pozrite ty bodky. Mošličky. No, mošličky. Krbětka. Cigan, budeš na YouTube. Baby. Jedeme na pracovní party, kdybyste to chtěli vědět. Ajoj. Momentálně mě vidíte asi v nejhorším stavu, ve kterém mě můžete vidět. Jsem úplně nechutná v pyžamu a prostě stříhám tady vlogisek a opět a zas jsem zapomněla nakonec. Ano. Nebudu to komentovat, podle mě bych měla dostat nějakou cenu v momentě, když nezapomenu natočit konec vlogu, ale to nevadí. Chtěla jsem vám říct, že jste dokoukali tento vlog do konce, budu ráda, když mě budete sledovat na TikToku a na Instagramu. A tak, a budu se na vás těšit do dalšího vlogisku. A já jsem to říkala, že ty moje vlogy bylo takové hodně, prostě takové ne na sílu, prostě když si na to vzpomenu a tak, takže, ale myslím si, že se najde určitě někdo, koho to bude bavit a pokud ne, tak mě to baví se na to dívat po nějaké době, takže tak. Já už jsem momentálně v Česku a mám pro vás natočený jeden vlog už i z Česka, ale nevím, jestli vyjde, uvidíme, protože ten je takový hodně, nevím, jestli bude zajímavý, uvidíme, takže se mějte hezky, nezapomeňte dát lajčík, jestli vám to líbilo a vidíme se teda u dalšího videjka. Pasí do frasy!